Vítejte ve vzdělávacím e-mailovém programu Všechno se počítá. Výsledky. Nikdo je má, jiný nikoliv. Jaké tajemství odlišuje prvního od druhého? Poznejte principiální příčiny všeho, co ve svém životě momentálně získáváte nebo nezískáváte. Připraveni odhalit tajemství? Registrujte se, a protože jsme připravili pro vás jednoduchou e-mailovou miniserii, která vám dá hluboké pochopení metafyzického zákona Všechno se počítá. Nemáte výsledky, které byste ve svém životě chtěli vidět? Chtěli byste neobyčejně být úspěšní? Chtěli byste za sebou vidět neobyčejné výsledky? Získejte první díly e-mailového kurzu ještě dnes. Co říkají čtenáři e-mailového programu Všechno se počítá? Zdravím vás, pane Slovák. Děkuji za získání, zaslání kurzu Všechno se počítá. Několik let dělám to, co v nich píšete, a jen mě utvrzuje, že jsem začala kdysi vše toto postupně dělat správně a tím pádem jsem tak úspěšná, aniž bych váš kurz dříve četla. To, co posíláte, je vysvětlením, proč se mi tak daří. Děkuji za utvrzení, že jdu správnou cestou. Využijí to ve zvedení svých lidí, aby byli alespoň tak úspěšní jako já a více. Mějte se hezky a hodně úspěchu a radosti z nich a ze života. Vážený pane Robert, chcem se vám touto cestou poděkovat, ocenit vaši práci na e-mailovém programu Všechno se počítá. Váš kurz mě přesvědčil k zamyšlení a přivedl k zamyšlení. Našel jsem množství inspirace a zajímavých úhlů pohledu. Přejem vše velmi mnoho životných úspěchů a dosáhnutí cílů. S úctou a vděkem za vaše myšlenky, rady a návody, jak žít podle svých představ. Jestliže vás zajímá e-mailový program Všechno se počítá, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a prozkoumejte celou stránku. Vložte svůj e-mail do formuláře pro zasílání. Přeji vám krásný den.